Takže dobrý den, máme tu poslední den. A máme tady krásnou fóku. Poslední den na pláži, je asi 9:30, ve 12 musíme odevzdat kartu od pokoje. A až ve 20:30 odjíždíme na letiště. Takže si tady ještě užít krásně, moře je klidný teďka. Žádný vlny nejsou. Málo lidí, ještě je ráno. Tak se jdem naposled opalovat a večer už to. Checkoutovali, máme za sebou oběd a teďka se jdem projít po pláži ještě naposled dneska. Jsme se koupali ještě a už jedeme domů večer. Ale se nám chce tady na prd úplně, takže říkám, že strašně se nám chce, že to tady na prd úplně. Tak už jsme u konce, už jsem v jiném pokoji, teďka je výhled takovej. A to proto, protože už jsme museli opustit pokoj ve 12 a oni nám nabídli ještě, že si můžeme vysprchovat v jednom z pokojů, což je super, protože odjíždíme až o půl 9. Tak jsme si šli vysprchovat do jednoho z pokojů. Jako musím říct, že servis, obsluha a prostě stav, prostě všichni zaměstnanci byli super, hotel super, jídlo super. Takže můžu jenom doporučit, je ten hotel, je to Condesa de la Bahia, se tomu nejdy, se šel někdo jet. Je to na Malorce, je to v Alcudia město, jestli je to město, nebo lidi, na to nevím. Takže můžu jenom doporučit, fakt to bylo super, jsme přežraní, už jsme jako z jedné strany rádi, že jedeme dom, protože jsme tlustí jako prasata. Že? Hm? Jsme tlustí jako prasata. No. A jako, fakt jsme měli štěstí, protože nás dali na pokoj s výhledem a tady by se měli výhled takový. Takže paráda. Teďka jdeme ještě rychle pokoupit nějaký magnetky domů a jedeme 20:30 na letiště už. 23:50 nám letí letadlo na Stansted a ve 3:00 nám ze Stanstedu jede autobus do Cambridge. Takže v Cambridge budeme nějaké ve 4 v noci. Tak takhle vypadá místní špár tady. To je prostě trh takovej. Tady my musíme najít magnetky někde. Ano, v sladkosti ještě pro... Ano, pro kolegy. Tady máš sladkost. No tak to je tu. Však tady máš. Aha. Tady máš takový, to když vezmeme do práce. Tady takový. Tak jsme koupili tady nějaký cukričky. Máme 15 minut a pak musíme už být na to, že nám jede autobus. Musíme koupit nějaký magnetky. Tady mají magnetky? Chci jim podívat, tak který? Chci být tohle? Nebo tak, ano. No co si koupíme domů? To bys koupil třeba tohle. Ty vyber domů, ty máš. Mně páči se ti víc domů taká ryba. A to je dobré, tak můžeme dobré domů. Domů rybu. Máme dvě a dvě. A můžeme jít vyřešený. A můžeme jít. No už není čas na obzeračky. Platíme, jdeme. Nabijeme telefon. Už máme všechno nakoupené. A ještě mám na ukázku markety. A hlavní síť silnic. Teď už jdeme, máme 27 minut do odjezdu autobusu, ale máme tam i 4 hodiny před, kdyby něco. Takže tak. Koupil. A kdo si koupil kabelku, peníženku Ted Baker na letišti, než jsme jeli sem? Já. Tak? To je něco úplně. A co ty jsi mi koupila? Magnetku.
Ale už fakt, já už jsem teda úplně plnej, už se z té stránky jídla se těším, že už jedem dom, ale z druhé strany, že to je zůstat, je tady hezky. Opálili jsme se, sluníčko, voda, parádička, malorka. Tak na 4 dny, pohodička. Už jsme v autobuse. Poslední rozloučení s naším hotelem. My nechceme odejít. Ale musíme do práce, povinnosti nás čekají. Tak a jdeme na letiště. Bye bye. Osobu nás to vyšlo, že každý z nás snědl 32 kilo jídla. Aaaa! Jako myslím celkově za celou dovolenou. 32 kilo jídla to vyšlo. Myslím 19 litrů sladkých nápojů jsme vypili. A myslím 2,5 kila zmrzliny každý. Takže tak v pohodě. Ale vůbec jsme nepřibrali, to je důležitý. Chodili jsme každý den plavat. Takže žádný problém jsme s tím neměli. Tak po zmatkách nemohli najít, kam máme jít, tak jsme všechno našli, prošli jsme všechny kontroly a teďka už jdeme do gate A08. To je velký letiště celkem, to jsem nečekal. A máme tak hoďku 20 do odletu. Je pohodička. Letíme na stance. Voda 3,90 €. 10. Tolik peněz na blbou vodu. Už jdeme do letadla. Už sedíme v letadle. Antes del despegue, aproximación.